Chodila jsi do školy Čara kouzla v Krajlovci? Jo. Učila jsi tam kouzla? Ale tvary? Jo. A jaký kouzlo třeba? Tak jo, tak si to zkusíme v praxi, když tady máme povoleno to kouzlení, jo? Třeba tam ten klacek, zaměř na něho, zůstaně psi, tady, zaměř na něho. A pomaličku zvedej, pomaličku. Tak. A teď ho zkus položit, nesmí ti ale spadnout, pomalu. Nesmí ti spadnout. Super, gratuluji. Zkouzlení máš tady úspěšně za sebou. A za jedna, teď si můžeš vrátit, kterou se přišla, jo? Mm-hmm.